Hello, páni a dámové, dneska budeme hrát Annihilation na serveru Survival Games. Já jsem se dneska vzal Kid Scouta a budeme rushovat. Tak jo, já jsem se v dolech natěžil 10 uhlí a 26 ironů, dal jsem si to vypejkat. Dělám si z toho meč, krumpáč a brnko a pak bych kusil asi goldy. O, sharpness 3. Nice. Tak to se bude jinak krájet. To je lepší, než jsem si myslel. Celkem mě překvapilo, že tady ani nikdo nerašoval na ty goldy. To se mi stalo docela často. Dva. A tady nic. Projectile protection. To nechci. Tady jde s náma cibule. jdeme s cibulí. Tady do nich. Cibule. Dobrý. Nice. Typku, já musím jakože rychle utéct, víš. Takže to se mi teďka úplně nehodí. Jde za mnou furt. Jo, ten je dobrý, no. Doufám, že mě nechá žít tady. Aspoň na té bejsce. Fuj. Tak jo, aspoň jeden kill zatím, dneska. Nebo dva, teď nevím. Bych se šel teda mrknout na diamanty, na střed. Co tady? Oni jdou vlastně na bose. Týpku, mě neutečeš. Týpku. Já vím, že máš málo hápek. Lol, tady nás někdo kopá. Nemusíš po mně střílet, když jsem s tebou. Vlijeme. Nějaký boss tady. Čak. Nepoznám, kolik má ještě hápek. A jo, už to vidím. No, celkem tady budu ještě chvíli klikat, no. Nevadí. Nice. Wow. Ty kráso. Tak já jdu rychle pryč. Protože mám celkem dobrý věci. Pomoc, typku. Pomoc. Pomoc. Já nechci chcípnout. Pomoc. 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 Vlijeme. Prosím. Prosím. Pojď. Pojď. Fuj. Yeah.
Je, F4. Nice. Tady půjdeme na střed. OK, je tady celkem dost modrých. To mi začíná jako celkem vadit. Ale stáhnout to nemůžem. Come on, nice, pojď. Umři. Můžete žít, pojď. Tak teď jsem tam modrým trochu pomohl, aspoň. Jo, sharpness 3, fire 1, jo. Docela dobře týpek. A 8, paráda. Máte tady někde krafták, hoši? OK, já vám to tady dám. Sorry, já mám fakt dobrý věci, takže já to musím stáhnout, jasný no, to známe. Jo, umřel, dobrý, nice. Tady za co nejmenší level. Teď pojď. Blast protection. Prosím, hoši. Já chci něco lepšího. Protection 1, čus, kašlu na to. Počkej, to jsou naši? Jo, to jsou naši. Lol. Jo, tady se nějak fajtí. Pojďme se přidat. Umře týpku, umře, umře. Nice. Na pohodu. Jo. Jasný. Už zase nás někdo kopá. Tak jo, já se vrátím domů. Půjdu doenchantit. A za půl minuty je další fáze. Tak protection 1. Ty kráso! Co to bylo? No, nemám boty, no.
Magus, dej boty. Dík, týpku. Aspoň, že je to normální člověk. A zase bejt. To je blbec. O, F2, nice. Ty krása, William vypadá dobře. Pojdeme tam. Tak jo. Ve 33.00 sraz u melounu Sutter Rush Red. Já dám tady týpkovi stranečku. Ty vole, já jsem si zapomněl krumpáč, hoši. Hej, tak data. Stretávka, urad, jasně. Počkej, to nejsou redi. Joši, abych si to chtěl dokopat, můžu s tím velkým páčem. Týpek mi to sice vyžral, ale jinak nice. Oni už je kopou, dobrý, tak já tam jdu rychle. Hop. Takový pastičky tady. Hoši, hoši, pojďte. Se chce taky zafajtit. Už to dokopata.
Zase mi to někdo vyžral. Po druhý. Škoda no. Ale GG jako. Fajn. Tohle to byla mega hra. Ty krása. 1000 gemů. 1200 coinů. To je paráda. Tak jo, já vám moc děkuju, že jste koukali. Pokud se vám video líbilo, můžete dát like. Budu se na vás těšit u nějakého dalšího videa. Ahoj.